Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude po dlouhé době zase povídací. A teďka přišel můj spolubydlící a bude mě tady poslouchat, jak si mluvím sama pro sebe, to je hrozně trapný. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude po dlouhé době zase povídací a to proto, že chci natočit haul. Kdo kouká na vlogy, tak už asi ví, že já jsem v úterý byla v Londýně, abych se podívala na nový obchod Lush, který byl nedávno otevřený na Oxford Street a je to ten největší obchod Lush na světě. No a já jsem si mohla vybrat pár produktů na vyzkoušení a dneska bych vám je chtěla představit. Tak to nebudu dál zdržovat, je jich docela dost a jdeme na to. Začnu produktama na vlasy a jako první tady mám tuhletu masku, která se jmenuje Roots a je vlastně na jemné vlasy. Voní úplně krásně mentolově. A co dělá, nebo co by měla dělat, co je uvedeno prostě tady na krabičce, takže vlastně by měla nadzvedávat vlasy od pokožky hlavy, takže dodává objem a potom posiluje a funguje i jako kondicionér, protože obsahuje med, tak i zjemňuje a vlastně uhlazuje vlasy, dodává jim lesk a tak. Takže prostě to zní úplně perfektně a už se těším, až ji vyzkouším. Už jenom ta vůně, prostě úplně úžasná. No a nanáší se na suché vlasy a měla by se nechat aspoň 20 až 30 minut působit. Paní v obchodě mi říkala, že se klidně může nechat působit i přes noc a potom se smývá šampónem. Takže to je tahle ta maska. Potom další produkt, který tady mám na vlasy, teď nevím, kam si to budu dávat, abych to nějak oddělila. To, co jsem vám už ukazovala, od toho, co ještě ne. Další produkt na vlasy, který tu mám, je tenhle ten šampon Big. Já jsem si vlastně vybírala úplně všechno na vlasy na objem, protože mám hodně jemné vlasy a vždycky večer už mám problém s tím, že jsou docela splihlí. Takže jsem byla zvědavá, jestli mi tyhle ty produkty budou vyhovovat, jestli mi třeba pomůžou, jestli mi zvětší objem těch vlasů a tak. Tenhle ten šampon je s mořskou solí. Voní zase úplně krásně, já vůbec nedokážu identifikovat vůně, takže to máte trochu smůlu, že nebudu schopná vám to popsat. Trochu mi připomíná jeden parfém od Burberry, který jsem měla dřív, ale jinak teda obsahuje docela velké částečky soli, nanáší se normálně na mokrý vlasy, normálně ve sprše, vmasírujete ho do pokožky, akorát si musíte dát pozor, protože ty částečky soli jsou docela velký, abyste si jako nepoškrábali hlavu. Takže opatrně, no a to je asi tak všechno, co bych k tomu chtěla říct. Super šampon pro objem, tak jsem zvědavá, protože jestli to bude fungovat, tak už si asi žádný jiný šampon kupovat nebudu. Další věc, kterou mi vlastně paní poradila při té naší tour po obchodě, paní se jmenovala Julie, nebo spíš teda slečna se jmenovala Julie a byla úplně úžasná. Doufám, že jestli tam půjdete třeba se podívat do toho obchodu, tak narazíte zrovna na ní. A další produkt, který mi doporučila, je tenhle ten Sea Salt Spray. Sea Salt Spray asi všichni známe, tak jsem zvědavá, až vyzkouším tenhle. Mělo by to akorát těm vlasům dodat takovou strukturu, trochu je zafixovat a tak. Takže to je Sea Salt Spray. A poslední produkt na vlasy, který tady mám a který je teda taky na objem, je takhle v pytlíčku a je to tuhý kondicionér. Vypadá takhle a jmenuje se teda taky Big. Asi bych řekla, že patří k tomu šampónu. Voní moc hezky. Takhle budu komentovat asi všechny vůně dneska. A jak se tenhle ten šampon nanáší, takže po umytí hlavy, po umytí šampónem, ještě ve sprše si pak takhle přejedete tím kondicionérem po vlasech a měl by se i tak ještě opláchnout potom vodou. No a to jsou všechny produkty, které jsem si vybrala na vlasy. Já jsem teda hrozně zvědavá, jak budou fungovat, jestli mi budou vyhovovat a doufám, že už zítra, až je vyzkouším, tak se probudím s takovouhle hlavou a že budou prostě úplně skvělý. No a jdeme dál. Dál tady mám produkty, takovej nějaký mix. Jako první jsem šáhla po tomhletom srdíčku a už se snažím vysvětlit asi po třetí, jak to funguje a jak bych to nazvala v češtině. V angličtině se to jmenuje massage bar a jak se používá, takže s ním vlastně takhle přejedete po pokožce, já už to fakt dělám asi po třetí, takže už jsem docela mastná a ono při pokojové teplotě to uvolňuje oleje a můžete se takhle namazat. A je to hrozně příjemný, myslím, že třeba po vykoupání hezky to i voní. A oni mají různý druhy, já jsem si teda vybrala tohleto srdíčko.
Tak, další produkt, který tu mám, je tohleto tělový máslo a to se nanáší na vlhkou pokožku hnedka po sprše. Ještě se potom může i opláchnout, já už jsem docela mastná tady. A nanáší se úplně stejně jako to srdíčko, že vlastně s ním takhle přejedete po pokožce a ono to uvolní oleje, tím se namažete a je to. Tohle to nemá ani moc žádnou vůni, je to jenom takový lehký, příjemný. A já už jsem teďka hezky mastná. Teď jsem si vzpomněla, že jsem vám zapomněla říct ještě to srdíčko, jak se jmenovalo. Tak to srdíčko se jmenuje. Já to ani nepřečtu. Takže lepší nápad bude ten, že vám potom dohledám všechny ty produkty na webu Lush a dám vám odkaz dolů do infoboxu. A jdeme dál. Dál tady mám úplně takovýhle úžasný malinký olejček do koupele. To se vlastně hodí do koupele a ono se to v té horké vodě rozpustí a stane se z toho olejček. Tohle to úplně krásně voní, jmenuje se to You've Been Mangoed. Ani nevím, jestli mi to připomíná mango, ale je to prostě hrozně hezká taková svěží vůně, i trochu citrusová. A je mi teďka v tuhle chvíli docela líto, že tady mám jenom sprchu a nemám tady vanu, takže to budu muset vyzkoušet až doma. Ale krásně to voní, k tomuhle bych mohla čuchat celý den. Takže tohleto a tyhle ty vlastně malinký produktíky, tak jsou zatím exkluzivní pro ten obchod na Oxford Street a jeden ten produkt stojí 2 libry a mají tam docela hodně na výběr, tak je to i fajn takový dáreček, nebo pokud člověk chce něco jenom malinkýho. Tak, takhle, jak tomu furt čichám. Krásně. Další produkt, který tady mám, je tenhle ten scrub na nohy. A funguje to úplně jako všechny ostatní scruby. Takhle s tím přejedete třeba po patě a opilujete si odumřelou kůži. Must have před létem. Tak, teďka tady mám úplně speciální produkt, u kterého je mi ještě víc líto, že tady mám jenom sprchu a nemám tady vanu. A budu to muset opatrně vyndat. Určitě budu pak od toho celá barevná. A to je tenhle ten balistik, nebo tahle ta balistika, nevím, jestli ženský nebo mužský rod, do vany. Ve vlogu jste vlastně viděli, jak to slečna hodila do vody a jak to vypadá, když se to rozpouští ve vaně. Já vám ten klip dám i sem. A voní úplně krásně a je to kombinace 5 různých barev. Takže myslím, že pokud chcete něco pro veselou koupel, tak s tímhletím to máte určitě zaručený. A obsahuje teda třpytky, jako hodně produktů od Lush. Takže já se teďka budu zase celý den třpitit. Co tu mám dál je... Spolubydlící odchází, zamyká dveře. Máme tenhle ten kokosový scrub na ruce. Je to vlastně směs kokosu a soli. Vevnitř vypadá takhle. A má takovou jemnou, hodně příjemnou vůni. To je asi tak celý, jaký dokážu charakterizovat. A na rukou je moc příjemný, slečna ho na mě zkoušela už v obchodě a fakt to je takový rozdíl, že potom jsou ty ruce úplně hladionky a takový hebký, takže to bych měla začít používat pravidelně, protože co si pamatuju, tak jsem nikdy žádný scrub na ruce ani neměla, ani pravidelně nepoužívala, takže to doufám, že se změní. Další, co jsem chtěla vyzkoušet, je deodorant, protože mě hodně zajímalo, jak to bude fungovat a je to teda deodorant v prášku. Funguje to tak, že se to jenom nasype, můžete si to nasypat na ruku a potom si to dáte do podpaží a je to teda deodorant, není to antiperspirant. Takže jediný, co to dělá, tak je, že to zabraňuje zápachu toho potu. Není to úplně, že by to jak byla prevence před potem, ale voní hezky a jsem zvědavá, jak bude fungovat. Jsem prostě chtěla vyzkoušet, protože mi to přišlo zajímavý. Tam jsem si vybrala tohle odličovací mlíko, jmenuje se 9 to 5 a zatímco jsem ho vyzkoušela, tak je to prostě takový klasický odličovací mlíko, ale odličuje dobře, odličí mi jak make-up, tak docela dobře i řasenku a nezanechává žádný mastný povlak na pokožce, spíš tak jako hezky funguje i jako krém, což teda asi by mělo, protože to je jakoby odličovací mléko a krém v jednom. No a ta konzistence je taky fajn, protože není ani moc řídká, ani moc hustá a jo, musím říct, že
zatím, co jsem tohleto mlíko vyzkoušela, tak mi vyhovuje. Není ani nějak extra parfémovaný, což prostě někdy u těch Lush produktů může být až trochu moc, ty vůně. Takže tohle je příjemný. Jeden z nejúžasnějších produktů, který jsem si odnesla, je tenhle ten shower gel. A proč je tak úžasný? Protože úplně úžasně voní. Já mám hrozně ráda sladký vůně. A tohle prostě voní jako žvejkačka. A nejlepší je, že já to pak prostě cítím ještě třeba skoro celý den, jo. Takže tohle je úplně super. Cítím to všude, cítím to v pokoji, cítím to na sobě, cítím to ve sprše a prostě láska na první pohled a na první očuchání. No a teďka už se dostávám k produktům, který pro mě byly v rámci Lushe úplnou novinkou a to je Lush Makeup. Jako první tady mám tuhle tortěnku, je to rtěnka, kterou mám teďka i na sobě a je to vlastně taková docela přirozená oranžovo-růžová barva. Já jsem nechtěla zase nic úplně výrazného, spíš něco, co bych mohla nosit úplně každý den, protože i tady v Anglii já jsem si sebou vzala jednu fialovou rtěnku a jednu takovou hodně rudě červenou, takže jsem chtěla něco takového na normální nošení a vzešla a vybrala jsem si tuhletu s názvem Energy a je úplně krásná, na rtech je hrozně příjemná. Už mám zase vlasy v kuse. A co jsem jí měla na sobě, tak i docela dlouho vydrží, takže zatím jsem s ní fakt spokojená a hlavně teda ta barva se mi hrozně líbí a přijde mi, že mi i docela sedí. Tak. Další zajímavý produkt je tenhle ten pigment, nebo tyhle ty pigmenty. Já jsem si teda vybrala jednu barvu, ta barva se jmenuje Skilled, asi teda, protože to je napsaný tady a myslím si, že to je ten odstín. Nebo počkat, jo, asi jo. Takže tohle to bude ten odstín. No a jsou to teda klasický pigmenty, takže je to jako prášek. Ale je to hrozně hezká barva. Slečna mi poradila, aby když to budu používat, tak abych si kousek vysypala do víčka a potom to nanesla štětcem. Já jsem si ty stíny nanesla dneska, takže to možná můžete i trochu vidět. Zase docela taková neutrální barva, narůžovělá a docela s hodně třpitkama. No ale když mi tohleto slečna poradila, tak asi nečekala, že to pak budu chtít zavřít zase zpátky, takže když jsem to pak zavírala, tak se mi to docela všude rozsypalo. Takže nevím, jaký je nejlepší způsob nanášení těch pigmentů a jestli s tím někdo máte zkušenosti, tak budu ráda, když mi napíšete, jaký je třeba nejlepší způsob nanášení. Ale chci vám ještě ukázat tu barvu, tak to udělám asi jenom takhle na prst. Snad je to aspoň trochu vidět. Takže za mě tyhle ty pigmenty jsou určitě hrozně zajímavý produkt, akorát já se teda budu asi muset naučit ještě s těma pigmentama líp zacházet, protože mně přijde, že jsou úplně všude. Ale co mě mile překvapilo, takže když jsem si to nabrala štětcem a dávala jsem si je na oči, takže mi zase neopadaly všude okolo, což jsem měla problém zase předtím, vždycky když jsem používala pigmenty, že jsem si je nabrala a potom jsem to měla úplně všude po celém obličeji. Takže s těmhle jsem tenhle problém neměla, ale spíš mám problém, jak je jakoby dostat z té lahvičky, aniž bych to sypala do víčka a pak z toho víčka to vysypala všude. Chápete? Další produkt, který mě úplně hrozně zaujal, jsou stíny na oči. A trochu už to bylo vidět i ve videu, ve vlogu. Je to takováhle kostička, nebo teda spíš to není kostička, spíš to je trojúhelníček, ale jak se používají. Takže se to vezme, takhle se to rozehřeje jakoby o ruku a potom si to naberete a můžete si to nanést na to víčko. Nebo co mi teda radila slečna, takže to vypadá dobře i jako rozjasňovač. Já vám to ukážu trochu víc blízka. Tady nahoře mám ten pigment a tohleto je tohle. Tadyhle jsem to vlastně nanesla takhle přímo a potom tady je to rozetřený. A tenhle ten produkt mají ve více barvách a hrozně mě to zaujalo. Jediný, co mi přijde trochu nešikovný, je, že se to vlastně nejdřív musí nanášet na ruku. Což já pak moc nemám ráda, když třeba spěchám a dělám si make-up. Už jenom to, že si make-up dávám na ruku, tak ještě pak si jako nanášet cokoliv třpitivého na ruku.
a pak si to člověk musí jít odlíčit, tak to je trochu nepraktický, ale vypadá to úplně úžasně a myslím, že ho možná budu používat i jako rozjasňovač, protože vypadá úplně krásně. No a na stejné bázi tam měly takovýhle irtěnky a to teda už byly kostičky a měla každá ta kostička, měla v sobě 3 barvy. Já vám sem když tak dám zase klip toho, jak to vypadalo, abyste si to uměli představit. A ta červená třeba měla v sobě červenou, oranžovou a černou a takhle tímhletím, že jste si to nanesli na ruku, jste si z toho vytvořili vlastní odstín rtěnky a potom jste si to vzali a dali na rty. Já jsem si ten produkt teda nevzala, protože nakonec jsem si říkala, že bych ho asi moc nepoužívala, protože zase tolik třeba červený ani růžový rtěnky nenosím. A asi bych se s tím jako nechtěla patlat, ale přišlo mi to úplně hrozně zajímavý produkt a nikde jsem nic takového neviděla, takže pokud máte rádi rtěnky, nosíte rádi výrazné barvy a třeba jste ještě nenašli žádný odstín, který by vám úplně seděl, nebo máte prostě v hlavě nějaký odstín, který byste si chtěli smíchat, tak možná tohle by bylo něco pro vás. Mně to přišlo úplně hrozně zajímavý fakt, že vlastně si takhle smícháte tu barvu a pak si to nanesete. Doufám, že jsem to řekla trochu srozumitelně, protože někdy moje vysvětlovací schopnosti jsou fakt na jedničku. Tak, a předposlední produkt, který bych vám chtěla ukázat, je tahle tuška na obočí. Je to vlastně taková voskovka. Já jsem si ji vybrala v barvě blond, což byla teda nejsvětlejší barva. I když mám docela tmavý obočí, tak mi přišlo, že tahle ke mně seděla nejlíp. Já vám to ještě ukážu zase takhle na ruce. Je to vlastně takováhle hnědá, trošku s takovým šedým podtónem. Pak tam měli ještě zase takovouhle jakoby světlou hnědou, ale spíš s takovým zrzavějším podtónem a pak tam měli hodně tmavou, hodně, jakože skoro černou a to si myslím, že teda no to si jen tak někdo netroufne, nebo možná troufne, ale pak to teda musí vypadat. Takže já jsem si vybrala tuhle a ta je úplně skvělá, úplně perfektně sedí k mýmu obočímu, perfektně sedí k mýmu obočí a vypadá přirozeně a hlavně i jak je to voskovka, tak to obočí hezky uhladí a není potřeba už ho prostě nějak potom fixovat. To jsem chtěla říct, takže ho zároveň vybarví, ale zároveň zafixuje. Tak. A poslední produkt, který bych vám dneska chtěla ukázat, je takovýhle tuhý parfém. Ten se jmenuje Sun a je to hodně taková citrusová vůně, jak se používá, takže se jenom takhle nabere a můžete si ho dát třeba takhle na předloktí. Já vždycky zapomenu ty části těla, jak se jmenujou, nebo si ho můžete dát takhle za ucho, nebo si ho můžete jenom čuchat. Teďka tady jsou moji spolubydlící na chodbě. Zase. To je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že nebylo moc dlouhý, že jsem se do toho nějak moc nezamotala a že vás třeba nějaký z těch produktů zaujaly. Pokud budete v Londýně, tak se určitě běžte do Lush na Oxford Street podívat. Myslím si, že to stojí za to. Už jenom ty vůně tam a ty barvy a prostě já mám Lush hrozně ráda, což je asi vidět, takže tak, pokud máte Lush rádi nebo třeba ho neznáte, tak se tam běžte podívat a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj! Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Dneska je pátek a já jsem zrovna odevzdala svůj předposlední assignment. Teďka ještě čekám, až holky dodělají svoje části u toho posledního a ten pak taky.